Vážení cestující, mezistátní vlak Eurocity číslo 276 Slovan společností České dráhy ze směru Budapest Keleti Pályaudvar, Bratislava hlavná stanica, Břeclav, Brno hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 18 hodin 18 minut přijede ke 4. nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Ladies and gentlemen, the International Eurocity train 276 Slovan of Czech Railways Company from Budapest Keleti Pályaudvar, Bratislava hlavná stanica, Břeclav, Brno hlavní nádraží and Pardubice hlavní nádraží. Scheduled arrival at 6:18 p.m. will arrive to platform 4. This train terminates here. Vážení cestující, na 3. nástupišti ukončete nástup do osobního vlaku číslo 8854 linky S7 společností České dráhy ve směru Beroun. Pravidelný odjezd v 18 hodin 19 minut. Vlak je připraven k odjezdu.